Jen několik let po skončení druhé světové války rozdělila Evropu takřka nepřekonatelná hranice. Říkalo se jí železná opona. 3800 kilometrů zátarasů z ostnatého drátu a betonu oddělilo západní Evropu od zemí sovětského bloku. Na tuto dobu se začíná pomalu zapomínat. Připomeňme si proto, jakou roli hrál onen mírový val v životě lidí, kteří se ocitli na jeho východní straně. Vydejme se po stopách této zvláštní jizvy, která hyzdila tvář Evropy více než 40 let. Česká televize uvádí belgický dokumentární film Život za železnou oponou. Asi někdy ve 3-4 letech, kdy vlastně jsem se s tatínkem a s bratrem vydal na cestu na kole a jeli jsme prostě na kraj Velenic a najednou jsme zjistili, nebo pro mě, já tam poprvé zjistil, že nějaká železná opona, že tam jsou vojáci, kteří stojí a už když se blížíme na těch kolech, tak mají připravené zbraně, jako kdyby měli střílet po nějakých vetřelcích. Takže pro mě to bylo hrozně šokující vlastně zjištění ten den a musím říct, že jsem pár dní z toho velmi klidně nespal. Jaro 1945. Nacistické Německo bylo poraženo a v jeho středu se setkala americká a sovětská armáda, vojska dvou velmocí, které tehdy stále ještě byly spojenci. Postupimská konference vytyčila nové hranice a rozhodla o nedobrovolném přesunu milionů lidí. V západní části Evropy se začal prosazovat vliv Spojených států, na východě se hegemonem stala Moskva. Do roku 1948 byly hranice mezi západem a východem relativně propustné. Došlo k tomu hned po válce. Hned po válce tady totiž zřídili hranici a hlídali ji Rusové. S těmi jsme vycházeli docela dobře. Dali jsme jim mlahé vodky a pustili nás k sousedům. S Gitou Kapovou jsme se vydali na bývalou demarkační linii mezi Sověty a Američany. Žila právě zde, v Medlarojtu, na straně ovládané Sověty, ale pracovala jako vychovatelka ve vesnici nacházející se nedaleko odtud v americké zóně. Denně chodila sem a tam, až jednoho dne zažila nemilé překvapení. Takhle to fungovalo několik let. Jednou jsem se vracela z práce domů a nešlo to. Byly tam zátarasy a projít se nedalo. Nechtěli jsme věřit, že něco takového je vůbec možné. Vezhlídali a zavedli přísný režim. Shromažďovat se mohlo nejvíce 5 osob. A také jsme nesměli pořádat žádné oslavy. Kdo ví, co bychom si tam domluvili. Winston Churchill byl sovětskou poválečnou politikou zneklidněn. Vedla k tomu, že ve východním Německu, v Polsku, v Maďarsku a nakonec také v Československu se pod patronátem Moskvy dostali k moci komunisté. V březnu 1946 pronesl během svého projevu v americkém Fultonu varovná slova. Od Štětína na Baltu po Terst na Jadranu byla napříč celým kontinentem spuštěna železná opona. Postavili hraniční plot a říkali, že nás musí chránit před Západem. Že je to pro naše dobro, protože Západ nás chce přepadnout. Tak tady vystavili ty zátarasy a úplně nás odřízli od světa. A pořád ten jejich plot přestavovali. A nakonec postavili bílou zeď, celou bílou. Byl to pro nás otřes, ale co jsme mohli dělat? Hrůza. To se nedá popsat. Ještě teď se celá třesu. Gita Kapová a její vrstevníci si až časem uvědomili, že mezi Rusy a Američany panuje studená válka. V květnu 1952 bylo ve východním Německu na hranici se Západem vytvořeno 5 kilometrů široké pohraniční pásmo. Většina obyvatel ho musela nedobrovolně opustit.
podobně tomu bylo v Československu. Churchillova předpověď se splnila. Kontinent byl rozdělen ostnatým drátem, připomínajícím oplocení koncentračních táborů. Existovalo pár výjimek. Jedna se nacházela na hranici mezi Saskem a Bavorskem, ves Medlaroid. Jedna vesnice tam připadla dvěma státům. Už před rokem 1945 to vlastně byla rozdělená ves. Hranici mezi Saskem a Bavorskem tvořil potok. Ale na život v Medlaroitu to nemělo žádný vliv. Hospoda a škola byly v Sasku a do kostela se chodilo do Bavorska. Historičku Zuzan Burgerovou jsme požádali, aby nás po Medlaroitu provedla a seznámila nás s jejími zvláštními osudy. Sama se nedaleko odtud narodila, ale až po pádu železné opony. A už delší dobu shromažďuje svědectví místních lidí o tom, co se zde dělo. V 50. letech se do Medlaroitu sjížděli zvědavci, aby si prohlédli vysokou prkenou ohradu. Během dalších let zde vyrostl zátaras z kůlů a později tři řady plotu z ostnatého drátu. V polovině 60. let tady postavili dokonce dvě betonové zdi. Skoro takové jako v Berlíně. A proto začali Medlaroitu říkat Malý Berlín. To sem přilákalo ještě více návštěvníků ze západu. Středem probíhá drát. A když se někdo toho drátu dotkne, protipěchotní minu tak aktivuje. Exploduje a roztrhne se asi na 80 střepin. Východoněmečtí vesničané měli zakázáno na podněty ze západní strany reagovat. Dělali to jen tajně a všelijak to maskovali. Počkali, až nebyli pohraničníci v dohledu a pak se na západ podívali nebo dokonce zamávali. Nesmí dát najevo, že nás znají. Mají to zakázáno. Když vyjdu na zahradu, tak vidím dům mé sestřenice. Často vídám Gretu, ale ona mne vidět nesmí. Stejně pak vyndá kapesník a vysmrká se. To jí nikdo zakázat nemůže a pro mne je to znamení, že mne spatřila. Pro pamětníky všech těch událostí to samozřejmě byly nepříjemné situace. Kladli si přitom vždy otázku, co si o nás Němci na druhé straně vlastně myslí. Necítili se dobře, i když se pokoušeli navázat jakýsi primitivní a utajený kontakt. Ale na veřejnosti se museli chovat tak, že jim je to jedno. A to byl hlavní problém lidí z východní části. V 80. letech byla zeď ve vsi opravovaná. A v té době jste se dokonce mohli podívat z jednoho německého státu do druhého. To samozřejmě přilákalo další návštěvníky ze západu. Měli jedinečnou příležitost spatřit, jak se v NDR žije. A pokoušeli se navazovat s lidmi z druhé strany kontakty. Byla to velmi zvláštní situace. Přes hranice bylo nějaký čas vidět, ale obyvatelé východní části Medlaroitu byli nakonec rádi, když ta oprava skončila. Železná opona tak rozdělila Evropu na západ a východ. Posledním místem, kde se dalo na západ bez větších potíží přejít, byl Berlín.
Rozdělené bývalé hlavní město Německa se stávalo ze západních sektorů a východního Berlína, neboli hlavního města NDR. Západní část města měla mezinárodními dohodami zaručené letecké, vlakové, silniční a lodní spojení se Spolkovou republikou. Zvláštní statut města umožňoval i volný pohyb osob mezi západem a východem, a toho ti, kterým se život na východě nelíbil, ve velké míře využívali. Nejen proto byl západní Berlín trnem v oku jak východoněmeckému režimu, tak Sovětům. Skutečně osudový okamžik pak nastal v noci ze 12. na 13. srpna 1961. Stavbu zdi a izolaci západních sektorů Berlína politické vedení NDR plánovalo už dlouho. Ale rozhodující souhlas k tomu jim mohla dát jen Moskva. Na tehdejší situaci v Berlíně vzpomíná Axel Klausmeier, ředitel památníku Berlínské zdi. Než byla v srpnu 1961 zeď postavena, odešla z NDR jedna šestina jejich obyvatel. Zemi opustili 2 miliony 700 tisíc lidí a většina z nich právě přes západní Berlín. Z východního do západního Berlína se totiž dalo relativně snadno dojet městskou hromadnou dopravou. Technicistně vzato je třeba říct, že izolace západních sektorů Berlína proběhla 13. srpna 1961 dosti úspěšně. Vyvolalo to ovšem vlnu pokusů o útěk. Už v prvním roce existence zdi na ní zahynulo 26 lidí. Onen hraniční zátaras byl neustále vylepšován. A tak počet úspěšných útěků klesl. Nejen proto, že to bylo fyzicky dosti náročné, ale i proto, že východoněmecká státní bezpečnost Stasi se snažila o jakousi psychologickou a ideologickou prevenci možných útěků. Toho 13. srpna 1961 jsem byl se svou matkou na houbách. A když jsme se vrátili domů, tak jsme se dozvěděli, že v Berlíně postavili z ničeho nic zeď. Tehdy jsem na to ani žádný zásadní názor neměl. Žil jsem si docela spokojeně a měl jsem poměrně šťastné dětství i mládí. O politiku jsem se nezajímal a to, co mne časem opravdu začalo zajímat, tak to byly hlavně holky. Občané NDR záhy pochopili, že mít vlastní názor je jedna věc a akceptování ideové linie východoněmecké státostrany věc druhá. Politické pokrytectví se stalo běžnou denní záležitostí. Někteří lidé se však s touto skutečností nechtěli smířit, tak jako Hans Jürgen Kien. Narodil jsem se po válce v roce 1946 v Chemnitz, pozdějším Karl Marx Stadtu. Naše město bylo hodně zničené a tak jsem dětství prožil doslova v ruinách. V roce 1953 jsem začal chodit do školy. A časem jsem pochopil, že většina lidí by se od nás raději přestěhovala na západ.
Samozřejmě, že ne všichni, ale většina. Lidé chtěli hlavně cestovat a mít lepší životní podmínky. Díky západoněmeckému rozhlasu a televizi jsme byli poměrně dobře informováni, jak to tam vypadá a co se tam děje. Ve škole se nás pravidelně vyptávali, jestli doma posloucháme západoněmecký rozhlas. To tedy bylo fízlování jak za časů Hitlera. A ptali se také na západní televizi, konkrétně jaké její programy sledujeme. Co se rozhlasu týče, tak jsme tehdy poslouchali hlavně RIAS. Ale jak mít pod kontrolou 20 milionů lidí? Jak odhalit a zajistit ty, co se k útěku na západ teprve chystají? V takzvaných lidově demokratických státech měli podle sovětského příkladu výkonnou a obávanou tajnou policii. V NDR to byla státní bezpečnost, Stasi. Stasi chránila zájmy vládnoucí strany SED. A jeden z jejich nejhlavnějších úkolů byl, pochopitelně, aby lidé zůstávali v NDR a neutíkali na západ. Roland Jahn patřil k východoněmeckým disidentům. Stasi ho sledovala, nechala jej zavřít, zbavila ho státního občanství a deportovala na západ. Po roce 1989 se vrátil na východ a v roce 2010 byl jmenován zmocněncem pro archivy bývalé státní bezpečnosti. Stasi používala nejrůznější metody sledování. Patřily k nim také různé technické prostředky jako odposlech bytů nebo natáčení na film a video. Vznikla tak zvláštní sbírka dokumentující všední den v NDR. Tisíce hodin obrazových a zvukových záznamů jsou dnes veřejně přístupné. Sledování často končilo závěrem, že osoba ta a ta se chová podezřele a určitě se chystá v dohledné době uprchnout na západ. Železná opona přispěla jednoznačně k tomu, že většina lidí si na ten diktátorský režim ve východním Německu zvykla a přizpůsobila se mu. Její existence způsobila v mnoha případech rezignaci a vedla k tomu, že lidé se s politickými poměry chtě nechtě smířili. Tohle je Wolfgang. Můj velmi dobrý přítel. Znali jsme se řadu let, ale ukázalo se, že pracoval pro Stasi a řadu let na mě donášel. Až do zatčení jsem nic zvláštního kolem sebe nepozoroval. A to na mne nasadili 7 svých lidí. Vůbec nic jsem netušil. Rok 1968 byl v mnoha evropských zemích rokem naděje. V Československu nabídlo heslo socialismus s lidskou tváří nové perspektivy pro většinu společnosti. Politický program Pražského jara však vyvolal brutální reakci bratrských zemí. Jitro 21. srpna 1968 bylo pro Čechoslováky nevídaným šokem. Takzvaná internacionální pomoc vyvolala na západě vlnu sympatií s oběťmi zákeřného přepadu. Obyvatelé východních států projevili povinnou radost nad zmařenou kontrarevolucí. Mnozí si ale mysleli své. Konec pražských reform byl také koncem možných změn ve východním bloku.
Ty letáky jsem napsal v srpnu 68, v době, kdy ruské tanky zaplavily Československo. To mi dodalo. Napsal jsem, my studenti z Karl Marx Stadtu jsme proti vstupu sovětské armády do Prahy. Letáky jsem rozmnožil a házel jsem je do poštovních schránek. Nejabsurdnější bylo, že jsem napsal, co jsem si opravdu myslel. A dostal za to 4 roky natvrdo. Báli se všeho. Rozdrcení pražského jara spečetilo izolovanost moskevského bloku a jeho nechuť ke změnám. Lidé na východě se museli smířit s tím, že železná opona jen tak nepadne. Západ s nimi sympatizoval, ale o jejich faktickém postavení rozhodovali domácí totalitní režimy. Tento zvláštní až schizofrenní způsob života zaujal Myriel Blévovou. Francouzská historička působící delší dobu v České republice se systematicky věnovala výzkumu života lidí v českých velenicích. Obyvatel jeho českého města se vyptávala na jejich vzpomínky a vlastní zkušenosti z doby před rokem 1989. České velenice leží přímo na hranici. Už na podzim roku 1938 tam byly instalovány drátěné zátarasy. Tehdy měli bránit zemi před nacisty, kteří se chystali zaútočit z rakouského území. Takže zdejší lidé byli na ostnaté dráty vlastně tak trochu zvyklí. České velenice nestihl smutný osud jiných městeček a vesnic, které se začátkem 50. let ocitly v pohraničním pásmu. Nacházely se sice těsně poblíž hranice, ale byly zde významné železniční opravny. Proto zde místní mohli zůstat a stát se o ně staral. Děti jim dal do školy, děti jim vzdělal, za nic se nemuselo platit, zdravotnictví zadarmo, všechno bylo takový bezstarostný. Muselo se jít s davem, nesměl nikdo moc vyčuhovat. Jakmile vyčuhoval, už mu jakoby skřípli drápky, anebo se na něj zaměřili. Ale když šel svým davem, tak měl všechno. Obyvatelé Velenic žili doslova ve stínu železné opony. Přinášelo to sebou řadu těžkostí a omezení. Dobrodružná byla například návštěva zdejšího koupaliště. Lidé si plovárnu velmi oblíbili. Pěkné místo, jenže se nacházela přímo v pohraničním pásmu. Úřady to tam ale zavřít nechtěli, protože místní se rádi koupali. Poblíž stály 2 pohraniční hlásky a na nich hlídali vojáci se samopaly. Kdo chtěl na plovárnu, musel ukázat občanský průkaz. A nebrat sebou žádnou velkou tašku nebo batoh. Nic, co by mohlo vyvolávat dojem, že dotyčný chce uprchnout do Rakouska. Existence zdejší plovárny představovala zvláštní kompromis a jakýsi symbol soužití místních lidí se správními a bezpečnostními složkami. Právě zde to bylo kvůli poloze města tak nápadné, ale s podobnými případy benevolence jsme se mohli setkávat i ve vnitrozemí. Pro komunistický režim to bylo dost typické. Ne všude je dokonalá bariéra, prostě nedokáže se to nikde úplně stoprocentně. Takže i na sebestřeženější hranici to prostě lidi dokázali. Dokázali využít počasí, znalost podmínek. Jo. Ale pak tady byli zase překupníci, kteří podváděli, mohla dostat jenom peníze od lidí a udat je. Vylákat je na nějaký způsobem někam ven a tam říct, hele, tam čekají a počkat si tam na ně policajti. Jako malý jsem na nádraží trávil hodně času, protože maminka pracovala tam v obchodě a viděl jsem, jak kontrolujou i pod všema těma vagónama, psi očichávali, záchody se kontrolovali několikrát, prostě, aby opravdu neutekl vůbec nikdo z té České republiky. Mnozí se však o to pokusili.
Občas vlastně se mezi lidi dostal nějaké informace, že se třeba někdo pokusil tady utíct do Rakouska, že se třeba tady střílel nebo že někoho zastřelili, ale i tyhle ty informace bylo vlastně zakázáno oficiálně prezentovat. A pokud, tak všichni ty, kteří se to pokusili, byli vlastně nepřítelé státu, to znamená, že bylo dobře, že se to takhle vyřešilo. To město se budovalo z lidí, kteří sem přišli od někud. Těch stálých domorodců tady bylo skutečně velmi málo. Každý jeden se bál druhýho a neznali se. Lidi tady ve Velenicích skutečně volali na útvar, nám se nelíbí ten a ten, tam u toho stojí jiný auto, kdo to je, proč tam je. Zjišťovali si to. Donášeli i na vlastní rodinu, což bylo teda někdy smutný. Jo. Říkám, a trošku i zbabělý. Ale zase to vyžadovala situace, chtěli dostat dítě do školy, chtěli bydlet, chtěli koupit si auto, chtěli na dovolenou třeba na Balaton. A to bylo mnohdy důvodem, že udali souseda i za to, že si koupil třeba novou pračku. Muriel Blevová neunavně objížděla pamětníky a zaznamenávala jejich vzpomínky. Jako třeba zde, v truhlářské dílně bratří Charvátů. Musel jsem mít propustku, jo, a vždycky nás hlídali vojáci. Jo, my jsme tam chodili a odstřelovali jsme parezy a kameny, no a to se, a oni tam stavěli ty dráty. Bratry Charváty železná opona živila. Celý čas mi vrtalo hlavou, proč já jako, když máma francouzská, já jsem měl tu propustku do pásma, měla asi 9 hvězdiček, jo. A když jsem se na to ptal, tak to byla propustka, že jsem tam mohl jít bez hlídání. Mohl jsem tam jít sám, jo, do toho pásma všechno. No a už jsem to hodil za hlavou, už jsem tam nepracoval, už jsem pracoval tady. A jednou jsme tady seděli v hospodě a popíjeli jsme a sedl si tam ke mně ten Bašta, jako se jmenoval, starý Bašta. No a on byl opilej. A teď mi začal vyprávět o mámě, o tátovi, o mně. A já jsem na něj koukal, on říká, ty vole, ty nevíš, proč jsem měl tu propustku do pásma bez... My jsme potřebovali, aby si utek. A já, proč? No, aby jsme mohli sejmout vaši rodinu. Jenže já jsem jim nikdy neutek, jo? Tak jsem je zklamal. Hold. Jo, a to se člověk dozvídal až po kolika letech, jo, jako, že, a on stejně, kdyby nebyl ožralý, tak by mi to neřekl, jo, ale tohle všechno mi vyzvonil, všechno úplně, jako, jak počítali s tím na 100%, že já vemu kramle, jo, jak mě znali, jo, prdlajs, no. Většina lidí ze země odejít nechtěla a bylo jim v podstatě jedno, v jakém politickém systému žijí, pokud měli aspoň nějaké existenční prostředky a měli z čeho žít. Ti, co chtěli zemi opustit, pociťovali komunistický režim jako obtížné břemeno, ale většině to bylo jedno. Co tedy zbývalo lidem, kteří už nechtěli se svými vládci uzavírat kompromisy? Občanům, kteří byli protikomunisticky naladěni nebo je postihli nejrůznější čistky? Prostým lidem, co se báli, že je někdo udá nebo že budou muset udávat sami? Nebo těm, kteří jen chtěli žít jinde, ale neměli šanci na získání souhlasu k opuštění vlastní země? Útěk. Útěk přes železnou oponu. V různých letech se to dělo různými způsoby. Po
Poprvé jsem si to uvědomila, když jsem jako malá juniorská volejbalistka odjela s Rudou hvězdou do Itálie. Když jsem přejela hranice už do Rakouska, tak už jsem měla pocit, že ta tráva je zelenější a že ty lidi jsou tam příjemnější. Takový milejší mi to přišlo. Nebylo to tak šedivý jako v Československu. Tak se mi prostě líbila ta radost v těch očích těch hráček. Oni tomu říkají entuziast, já nevím, jak český správný slovo na to je. Prostě nadšení bych to nazvala. Ten můj příklon k Americe, že jo, tak vyústil v tom, že jsem chtěl udělat pilotní výcvik v československé armádě a uletět na západ. To byl můj program. V roce 1953 jsem dělal zkoušky do letecké akademie v Praze a byl jsem uznán jako pilot, ale měl jsem zřejmě nějaký politický jako řeči na škole, takže mě nezařadili do letajícího personálu a nabídli mi leteckého specialistu. Já jsem teda se rozhodl, že když to nejde vzduchem, půjdu pěšky. On se rozhodnul, jako, že pojedeme na prázdniny do Jugoslávie, celá rodina. A pořádal o pasy. A už bylo všechno připravené, říkali, že ano, že mu dají ty pasy, tak jsme přišli v Lounech a oni odevzdali jenom pasy pro matku, sestry a netež. A nám otcovi a bratrům nedali. Říkali, že můžeme cestovat příští rok. Otec se naštval doslova, chytil toho dotyčního za límec, hodil ho proti zdi, říkal, ty svině komunistická, já ti uteču. Nastoupil do auta a odjeli jsme. A znal jsem právě velice dobře Vranov nad Dyjí a společně se svým přítelem jsme se rozhodli, že tam odjedem pod záminkou brigády u státního statku. A tak jsme téměř 14 dní jsme měli možnost dělat v blízkosti drátěných překážek, sledovat pohyb hlídek. A byly i samozřejmě věže, které někdy byly obsazení, někdy ne. Už byl drátěný plot s vysokým napětím. Hranice byla opatřena zvoraným pásem. Přišel voják, strčil hlavu do auta a ptal se nám, jestli máme pasy. Otec ukázal ty pasy, co mu dali. A on řekl, dobrý, já vám dám 100 korun a prosím vás, až přijedete zpátky, když je přijedete v neděli, tak mě přivezte čokoládu. Ten druhý voják na druhém závoře začal křičet, co se děje, proč to trvá tak dlouho, tak ten to otevřel ten druhý. My jsme projeli tou první, tou druhou a u třetí závory se otec zastavil s autem. Ale než jsme tam dojeli, tak nám říkal, co máme udělat. Že všichni máme vystoupit, postavit se blízko té třetí závory. Tam jsme spali a hráli jsme přátelská utkání s Holandskem. A poslední den, když nás pustili, aby jsme se šli nakoupit, tak jsme museli chodit vždycky minimálně ve třech. A když jsme se vraceli, tak se vždycky musel psát report, s kým jste mluvil, koho jste potkal, takže my jsme se obávali, aby jsme s nikým z ciziny nemluvili. Takže my jsme odešli na nákupy a já jsem si vzala jenom malou taštičku, kde jsem měla schovaný pas, 100 marek. A když šly holky do obchodu, tak jsem řekla, že se mi ten obchod nelíbí, že na ně počkám v jiném obchodě. A odešla jsem na nádraží. Tam jsem ke svému překvapení zjistila, že vlaky umějí jezdit i na čas. Když mi řekli v pokladně, že vlak do Amsterdamu odjíždí za minutu, tak jsem na ní vytřeštila oči za minutu, že to není možné. Protože v Česku bylo věčně spožděný vlaky. Věčně někde spožděný vlaky. Tam v blízkosti těch drátů byl poset jako pro lovce a my jsme použili
toho žebříku, já jsem vylez nahoru, vykop jsem ten žebřík a posadili jsme to na ten sloup kvůli tomu elektrickému vysokému napětí. Přeskočili jsme ten plot, teda samozřejmě jsme nedopadli, ale museli přejít vodaným pásem, ale v blízkosti už by jako obilniny, tak jsme se plazili po břiše jak vojáci, jako až k rakouské hranici. Tam jsme se setkali s rakouskými rolníky z obce Riegersburg, který nám klidně řekli, dělejte jako, že tady pracujete u nás na poli. No a tak jsme to udělali a když jsme se blíželi k tomu strážníkovi, tak jsem viděl, že ten oficiér nebo ten důstojník otevřel svoji zbraň a v té chvíli otec se otočil a říká teď. Samozřejmě otec začal utíkat, všichni ostatní taky po tou závoru na druhou stranu a v tom dva vojáci, co tam byli blízko, začali palbu proti rodině. Já jsem zůstal stát s tím důstojníkem, který mě držel za rameno. Můj bratr Karel dostal střelu do stehna, spadl na zem. Tam se schovali za auto, které dostalo nějaké kulky. A tam jsem koukala na ty velké výlohy s těma holčinama za okna. A jsem si říkala, no tohle není Holandsko. To nemůže být Holandsko. Ale říkala jsem si, už jsem ten krok udělala, už nemůžu zpátky. Už v podstatě jsem si uvědomila, že už nikdy nemůžu zpátky. Došla jsem na policejní stanici a tam seděl policajt, nohy na stole, strašně milej pán, se tam houpal na židli a říkal, a nějaký zbloudilej turista. Já mu tam dala pas a lámanou němčinou. Ich bin eine Emigrante. Ich möchte nicht zurück. Tak jsme bez problémů jsme prostě projeli do Vídně a tam jsme požádali o politický azyl. Vzali mě do dětského domova v Vodňany. Tam jsem přišel jako sirotek. A první týden, co jsem byl ve škole, tak mě přišel nějaký pán a řekl, že pojedu za rodičem. Tak mě ráno brzo odvezli na pole obilí a tam byla limuzína s otcem a matkou, které mě přivítali v té chvíli. Samozřejmě to bylo moc krásné. Tam jsem se dozvěděl potom, co se všechno stalo v Rakousku od sourozenců, rodičů a tak dále, že byl to případ velmi nepříjemný pro Československo, protože je střílený na rakouskou stranu a veškeré státy kolem dokola udělali bojkot. Irena Králová se stala členkou nizozemské volejbalové reprezentace. Ctibor Šindar emigroval do Venezuely. Miroslav Frojda se vrátil do Československa jako agent americké rozvědky. Byl zatčen a odsouzen k 15 letům. Nová východní politika kancléře Willyho Brandta přispěla ke snižování napětí. V roce 1972 se oba německé státy vzájemně uznaly. Zlepšovaly se také vztahy západu s dalšími zeměmi východního bloku. Další fázi zahájila konference v Helsinkách, konaná v roce 1975. Během několika let obchodní výměna mezi východem a západem výrazně stoupla a začal také dlouhodobý dialog o lidských právech. Týkalo se to i práva na cestování. Návštěvníci ze západu však museli nejprve projít železnou oponou. Na východoněmecké straně kontrolního stanoviště Marienborn vznikl největší hraniční přechod v Evropě. Bylo to velmi moderní zařízení. Odbavovali zde miliony tranzitních cestujících mezi západním Německem a západním Berlínem. A také lidi, co chtěli navštívit NDR. Historička Susan Baumgartlová patří ke skupině lidí, kteří by toto zvláštní místo rádi zachovali jako varování pro budoucnost.
Na prohlídky a šikanování v Marienbornu, místě vzdáleném 170 kilometrů od Berlína, nevzpomínají ti, kteří jim museli projíždět v nejlepším. Tato důležitá spojnice mezi východem a západem byla patřičně personálně zabezpečena. Sloužilo zde 1000 celníků, pohraničníků a agentů Stasi. Všechno prohlíželi. Hlavní pozornost věnovali tomu, jestli lidé, co do NDR přijížděli, sebou nevezou předměty, které byly východoněmeckými orgány zakázány. Byl to hlavně tisk, noviny a časopisy. To je velmi zajímalo. A také desky a kazety, které byly v NDR nežádoucí. Nemělo žádný smysl o tom s nimi diskutovat. Na každou osobu, která přijížděla ze západu, se dívali jako na potenciálního nepřítele. Všechny a všechno velmi přísně prověřovali. Poznávací značky aut nebo jména přijíždějících. Pasoví úředníci byli příslušníky tajné policie. Cestující si to ani neuvědomovali, protože nosili uniformy. Ale některé to jistě napadlo. Stasi se snažila získávat spolupracovníky i mezi celníky. Našlo se množství zpráv vypracovaných právě takovými spolupracovníky. Stojí tam, jestli se někdo dívá na západoněmeckou televizi, anebo si prohlíží zabavené časopisy. V 80. letech fungovala železná opona takřka stoprocentně. V NDR každý věděl, že na ní číhá smrt. Sympatie k režimu SED pronikavě klesaly. Občané NDR si čím dál tím víc uvědomovali, že Němci na západě prožívají po všech stránkách hodnotnější život. Bequem für vier Erwachsene. Viel Raum für ihr Gepäck. Východoněmecká propaganda pokračovala ve vytváření idealizovaného portrétu NDR jako prosperujícího a demokratického státu. Skutečnost však byla jiná. Zpomalující ekonomika, nedůvěřiví a pochybující lidé. A navíc honeckrovský režim nesnášel jakoukoliv kritiku. Tohle je jedna z mých nejznámějších fotografií. Tři starší muži se vracejí z práce a jsou unavení. Takhle se ale východoněmečtí pracující běžně nezobrazovali. S únavou se prostě nepočítalo. Rozpor mezi tím, jak byla východoněmecká skutečnost prezentována a jaká byla doopravdy, byl obrovský. Harald Hauswald své město, východní Berlín, viděl po svém. Unavení dělníci, závadová mládež, ponuré úřední budovy. Být fotografem v zemi, kde chyběl smysl pro humor, nebylo lehké. Otravovali mě celých 12 let. Od 77. do 89. 1. máj. Na 1. máje muselo být vždycky pěkně. Říkalo se, 1. máje je vždycky pěkně díky straně. Ale jednou jsem zažil, jak ke konci průvodu začalo pršet a jak na to reagovala skupina svazáků.
Stasi to začalo zajímat a ten snímek vyhodnotila jako zradu ideí a politické selhání. A měli pravdu. Přesně to jsem chtěl ukázat. Tak jsem to chápal a podobně to pochopili i v redakci Šternu, když k tomu přidali titulek Východoněmecké mládeži je vlastní stát lhostejný. A přesně tak to pochopili i ti Fízlové u nás. Pro ně jsem byl negativní postava, která chtěla diskreditovat socialismus. Ale ono to tak skutečně bylo a ti hoši si realitu nechtěli a nechtěli uvědomit. Seismické otřesy, které nakonec železnou oponu, berlínskou zeď a moskevský blok srazily na kolena, přišly ku podivu z východu. V roce 1980 se o slovo přihlásila polská Solidarność. Dělníci z gdaňských loděnic se dožadovali základních existenčních a lidských práv. Jejich vůdce, charizmatický Lech Valenca, použil prastarou zbraň proletariátu – stávku. Proces rozkladu pokryteckých režimů trval dalších 9 let. Mezitím se v roce 1985 stal předákem sovětských komunistů Michail Gorbačov, otec perestrojky a glasnosti. Připomínáme všem účastníkům vlaku Brusel-Peking, aby nenechávali krabice s potravinami v chodbách vagónů. Je to přání našich sovětských přátel. Stabilita východního bloku se začala nenápadně, ale zásadně narušovat. Účastníci historické jízdy porozumění z Belgie přes Moskvu do Pekingu se o situaci mohli přesvědčit na vlastní oči. Už když náš vlak vyjel, byl to pro nás všechny velký zážitek. Někteří začali dokonce plakat. A nyní už jedeme po transsibirské dráze. 300 mladých Belgičanů, členů různých mládežnických organizací, se v létě roku 1987 vydalo na setkání se svými vrstevníky z druhé strany železné opony. Studenti, učňové, novináři, herci, hudebníci a dokonce i podnikatelé. V té době neviděli na východě v příjezdu 300 mladých lidí ze západu nic pozitivního. Navíc jsme celý náš vlak pomalovali a muselo to působit dost divoce. Věděli jsme, že na nás nijak nadšeně nečekají. Pro mne byl tehdy celý východ, kdybych to měl vyjádřit řečí barev, značně šedivý. A k tomu špinavý a smutný. Začínající novinář Bernard Pollet a mladý producent Christian Delvaux tehdy cestovali společně. Věděli jsme, že železnou oponou projedeme v noci. Věděli jsme, že nebudeme příliš zastavovat a věděli jsme také, že nás budou všude kontrolovat a sledovat. Byl to svět, který měl proti nám zpoždění nejméně 15 let. Procházeli jsme se Moskvou. Chtěli jsme si s těmi Belgičany trochu promluvit. Na povrch byli ti mladí Sověti zásadními odpůrci dekadentního západu, ale cítili jsme, že už v nich něco zraje. Všechno je zajímalo, ptali se, jak žijeme. A přímo je fascinovali naše džíny.
Překvapila mě jejich kulturní úroveň. Nepotkali jsme Rusa, který by nebyl schopen dlouze debatovat o klasické francouzské literatuře. Zatímco u nás byla spousta lidí, co Balzaka nikdy neměli v ruce. Cítil jsem v nich velkou vřelost, sounáležitost a pohostinnost. To se mi opravdu líbilo. Le départ de Moscou pris un peu de temps, le temps de charger le matériel. V Moskvě jsme pár dnů zůstali. Museli jsme naložit zásoby. No a někteří z nás měli dlouhou chvíli a tak začali na nádraží tancovat nebo dokonce žonglovat. To se nezdálo chlapíkům od bezpečnosti, co nás hlídali. Snažili se nás od místních lidí, kteří se na to dívali, oddělit. A to se zase nelíbilo nám. Tak jsme ten jejich zátaras zkusili prorazit. Byla z toho taková tahanice s policií, která byla dost nervózní. A pochopili jsme přitom, že mladí Moskvané byli na naší straně. Policii nemají všude úplně všichni rádi. A tak jsme to cítili i ze strany mladých Rusů. Byli jsme v tom možná trochu naivní, ale měli jsme dojem, že si rozumíme. Tehdy jsme si uvědomili význam naší vlastní svobody, že na rozdíl od nich máme možnost žít tam, kde chceme, a že se nám tam žije velmi dobře. Máme zaručená občanská práva a volný přístup k informacím. Setkali jsme se tam s lidmi, kteří byli velmi inteligentní a schopní. Věděli o všem, co se na západě děje. Cítili jsme, že sovětská mládež si přeje změny. Ani nás nenapadlo, že by snad železná opona padla, ale pochopili jsme, že mladí chtějí něco jiného, že se musí něco stát, něco, co by odpovídalo jejich představám. V roce 1989 začala železná opona praskat. Tak jako šaty na někom, kdo příliš rychle roste. Někde to byla záležitost několika měsíců, jinde několika dní nebo dokonce několika hodin. 19. srpna 1989 proběhl na hranicích mezi Maďarskem a Rakouskem takzvaný panevropský piknik. Neprůchodná opona byla 3 hodiny průchozí pro všechny. I pro stovky občanů NDR, kteří se stali svědky zázraku a odešli tudy na západ. Další světodějná překvapení ve východním bloku na sebe nenechala čekat. Strany, které si po desetiletí přisuzovaly vedoucí roli, skládaly zbraně. Okolo 11. hodiny večer se 9. listopadu 1989 u přechodu do západního Berlína shromáždili davy obyvatel východního Berlína. Městem se rozšířila neuvěřitelná zpráva, že zeď se otevře. Pohraničníci byli velmi rozpačití. Okolo půlnoci však kapitulovali a neuvěřitelné se stalo skutkem. Málo kdo chtěl věřit tomu, co všichni viděli na vlastní oči. Málo kdo na východě předpokládal, že se této události dožije. Většině nakonec stačilo podívat se na chvíli do jiného světa a vrátit se domů. A přejít při tom hranici, kde se ještě před pár hodinami mohli stát kořistí lovců ve východoněmeckých uniformách. Smrtonosné obětí železné opony povolilo. Její stopy v krajině se dnes už ztrácejí. Stopy v paměti několika generací však přetrvávají. České znění připravili Renata Wolfová, Petra Tišnovská, Eva Svobodová, Pavel Soukup, Svatopluk Šuler, Jan Handl, Ladislav Krýsl, Marie Přívracká, Pavel Fuchs, Daniel Macho a Jan Slabý. Česká televize 2020.